auto. Ale tady šuli, než to natáčí. Jo. Čau lidi, já jsem Mexi, zavítám vás u dnešního videa tady z naší ulice. A tady tam Magor, to je Kosio. Ahoj. Z bývalých Game Brothers. Je to nějaký auto? Z bývalých říkám. Z bývalých. Jsi taky můj bývalý miláček. Foj. Dneska je nějaký úchylný. Protože dneska jsem nepsal jen nikdo. Zájmy, jo, to si nepsal. Ale to je jedno. Tak už můžu pokračovat. Jasný. Jo, jasný. Tak už je to týden, co jsme se dozvěděli, jestli jsme přijatý nebo ne. Co děláte? No tak už je to týden a jsem přijatý a jdu na Autotronika do Čáslavy na dopravku. Já taky. Týden taky. A Matěj taky. Takže my tady ty tři budeme ve třídě. Což bude něco úžasného. A tam si Arda ten den na to. Na což je to reš? Na zemědělku. Na zemědělku. Na čtvrtletejna. Jak se směje. No ale nechci se s námi bavit, takže nic. Co děláš? Co na to koukám, jak to točím. No. To je gej. A dneska tady není Kajman, protože Kajman je někde tam, na druhé straně ulice. Jo, s Bukvičem. A nová infoška, už je PS4, už se něco natáčelo, ještě to tam teda není. Kvalita zatím dobrá, takže na pohodu a nějaké informace? Já už jsem si objednal SC kam 4000 Wi-Fi. To je něco jako Google, kdybyste neviděli. No a tomu přijde někdy ve čtvrtek, podle plánu. A příští týden ve středu jedem do Liberce, do IQ Parku. Liberec, koberec. Že to bude nějaký vlog zase na náš kanál s Kubou. Bude pár vlogů. Pokud se nám něco povede, tak možná i nějaký miniaturní challenge. Ve čtvrtek jdem na ten fotbal. Ve čtvrtek jdem pískat. Mač? 30. a 7. den pískat nějaký turnaj tady školní. Coca-Cola Cup. No. Hovno, McDonald's. Mekáč, Coca-Cola je na druhý stupník. No budeme pískat něco malým smradům a může mít i karty, takže... Takže si to doma musíme vyrobit, jo, jako socky, ty vole. A tak to máme během chvilky. To vystřihnu, vole. No to ani rohdu. No to budeme na čtvrtku, takhle. Ty král, ty velký jak čtvrtka, ne? Jsme mnoho někde s sebou, ne? Bude tam asi to za trenky, vole. Čurro, úplně taková čtvrtka, vole, pomalovaná. Jo. Na tom takhle namlouvá prdek. Tady se bude hrát, asi to vidíte, vidí to? Jo. Jo. Tak tam se bude hrát na místním stadionu. A ještě něco, chceš říct? Něco? Ne. Ne? Asi. Tak rád má rýmu, takže se nemůže vysmrkat, protože nemá... Už je rotoplen. Nemá nějaký kapesník. No taková socka je to, že nemá nějaký kapesník. Ale Kajman už má to GTAčko 5 na kompa, na kompu, takže už by mohl být nějaký videa zase z toho GTAčka. Jako pe... bude tady točit kubí. A ty vole. Ano, na PS. A na počítači. Dokonce. Takže jako to je asi všechno, co bychom vám chtěli říct, jo, Kubo. No, vede mě to asi vše, ještě něco ty Matěj? Ne. Takže já se s vámi loučím, dejte odběr, pokud ho nemáte a čau. A popisek na náš kanál bude jako link v popisku, jde takhle dole, tam jo. Pokud se mě to bude chtít. Jo, tak čau. Čau.